Čus párci, já vás vítám u nového videa a dneska trošku netradičně. My jsme tady v Německu, absolutně nevím kde, ale na dálnici v Německu. A jsme na výletě do Hanoveru, do Frontrunneru. A jeden se vám kouknu na nějaký věci, jdem na vlastně jejich novej showroom. Jeden tady s Martinem, jo, Sondy to páky, samozřejmě. Který mě do toho jako jaksi dostal, do toho offroadování, takže jeden společně. A no, dali jsme si klasický mekáč a asi se vám přihlásím potom přímo před tím showroomem, protože ten vypadal moc hezky. Viděl jsem to jenom na fotkách teda a měli by tam mít i nějakého Porscháka upraveného, takže na to se velice těším a jsem na to zvědavý. Takže jedem. Přijeli jsme na místo, tady do Frontrunnerů, v Hanoveru, a hnedka nás tady přivítal krásný Porsche tady. Tak si to prohlídnem. Je to teda, my už jsme byli vevnitř, a je to teda skvělý, obrovský, jo, tady, takže plno věcí prostě pro offroadáky a takhle, tak jako je radost na co pohledět. Takže tady je krásný Porscháček, 924, tuším, jestli se nepletu, a takhle krásně nazbrojený, jo. Takže takhle všechny věcičky na tom. Jo, udělali vlastně přímo zahrádku pro Porscháka takhle. Takže třeba v budoucnu by se mohli vymyslet něco na Porscháka, když by to bylo tady v tom stylu jako. Teďko je aktuální Dakar, že jo, takže takhle krásně Frontrunner udělal Porscháka. Paráda jako za mě. OK, takže teď jsme uvnitř, tady v showroomu. No a hnedka nás přivítal krásný Defender. A to jsou všechno vlastně auta, který buď používá jako showcary, jako Frontrunner, a nebo to jsou auta lidí, který pro Frontrunner dělají. A tohle auto bylo na x místech, to na tom jde i vidět, že s tím opravdu jezdili. A tady se můžeme vzadu i kouknout, kde to auto bylo. Takže já teda ty lidi neznám, tadyhle si co vlastně s tím projeli jako Ameriku, Mexiko, Brazílii, takže kdo je najdete nebo je znáte, tak to dejte vidět dolů do komentářů určitě. Jinak teda půjdeme tady dál, a tady je od Dometiku koutek, což je vlastně takovýhle, mají krásný jako hrníčky, pěkný s uzavíráním, ve všech možných barvách. Mají tady krásnýho džípeška. A tady nějaký věci na vaření. Ale co mě zajímalo, jako už od minula, co jsme byli vlastně ve Vortu, tak mě zajímalo teda tadyhle ledničky. Což já Dometik, to mi i Martias, který je tamhle, tak mi doporučoval Dometik lednici. A on má tadyhle tu velkou. Jo, to, protože tady je mrazák i zároveň lednička, tohle teda pro mě jako moc už, jako jak se říká, overkill, jo, protože tohle je fakt moc velký. Já teda už mám naložený auto věcmo, jako pak vám to ukážu, všechno až to budeme montovat, a já jsem si vzal tu 45, tuhle stu, protože tam mi přijde taková jako nejvíc jako kompaktní pro mě, ale zároveň, že se tam i vejdou nějaký věci dovnitř. Takže to. Tadyhle ty židličky, na ty jste se mě hodně ptali. To mám tady od Martiasa, který mi to doporučil. A to jsou vlastně od Frontrunneru židle. Já už jsem to říkal v nějakém videu, myslím, že o tom Discovery, když jsem ho přivez, tak jsem tam na ní seděl, jak jste se mě na to ptali. Takže je to od Frontrunneru, takhle skládací krásná židle. Takže za to děkuju tady Martiasovi samozřejmě. Nebo spíš poděkujte jemu, jako, že to tady jen doporučil, který nám sloučil tady ty židličky. A jinak já jsem říkal, že to, že taky si říkal o těch lednicích, že jí máš, ty máš tuhle tu. A ty jsi mi říkal, ať si 100% jako pořídím Dometik, ne žádnou jinou. Mm-hmm. Že ostatní jsou krámy. takže takhle, a hlavně se mi líbí to, že to má takovýhle ty, že ti to tady nečouhá.
Ale to můžeš odmontovat tohle krásně dát. A jo. Tyhle, to je dobrý, no. A máš přes ten telefon, že? Jo, no, přes telefon. A další věc, jak tomu teda nemám ten cover, to jsme usoudili tady, že je to zbytečný, když to máte přidělený v autě napevno. Ale teď nevím, co jsem chtěl říct, ono to jde minus 22, tuším, že tam bylo. V tom, jo. Že to jde, jako, že si to navolí člověk. Takže takže okolí může být 20, ale nic máš minus 22, to může. Což je jako nesmysl teda. A tady to, umí, to je hustý. Tady může být minus 20 a tady třeba plus 20. Jo, to jsem říkal, že to má i normální mrazák, no. Že si tam vymrazíš na nuka. Všechno. No. A... No. Takže tady ten cover máš a ten si ještě nepoužil taky teda. To mám zablený. No. A tady je teda kuchyňka, takováhle lehká, ale k tomu se dostaneme potom dál. No. Tady pivečka, tohle z toho srandy, dřevo. No a ještě se dostaneme teda, tamhle je, tady jsou stany, počkat. Nebo ne, vem to takhle pospořadě celý. Tady jsou žebříčky, tohle je zrovna pro disco 3-4, tohle z toho. To se montuje dozadu vlastně za vrata a za uchycení vlastně, co je osvětlení na značku. Takže to se montuje tamhle dole. Takže to je takhle. Pak tady jsou stany, stan od Frontrunnerů, který samozřejmě, jak už jsem napověděl, ten už jsem si tam vzal, protože chceme jako trošku cestovat, takže to tam dopadlo. A já jsem chtěl ukázat, tyhle, jak jsem to tady otevřel. Ochu. No, já jsem teď jsem to tady otevřel. Jo. Teď jsem, no, na video jak vajco. A takhle si vysunete stůl, jo. Já ho teda nebudu vysouvat celý. Ale jako tohle je geniálně řešený. Vy si ho tam zasunete pod to. Jo, tady si dáte zámek, aby vám to nikdo neukrad a jedete dál. To je dobrý. Je? Skvělý řešení jako. Můžeme se kouknout asi i dovnitř do toho, protože mě to chvilku bude trvat, než ho složím. Takže... Takhle to vypadá ve stanu. Jo, a ono tady je i, že tady máš odkládání na nohy. Nebo na respektive na boty, jsem chtěl říct. Už je dobrý, když prší třeba. No. Tady bude spát bohodě. Ne, to ne, to bude spát tady nahoře. A tady je i odkládání na to, na nějaký věci, tamhle taky na druhé straně. No paráda. A i ten žebřík se zdá být bytelný, ono to tak vypadá jako chatrně. Mm-hmm. Ale je docela jako... Jsou krána stojíš podle se, že si jo, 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 jo. Aha. No počkej, ne, tady ty mají jiný systém. Aha. Pak tady mají samozřejmě James Barrowed, ale jako to jsou zase s pevným tím, já nevím, jak bych to řekl, s tím, no s tou pevnou skořápkou, tady to není s pevnou skořápkou. To vůbec není overland, přesně tak. My jsme overlandáci, takže jezdíme v tomhle. Jo. Takže... No. Jak tady mají různý držáky, to jsou zase držáky na ty stany, jo, a na markízy, že to rychle odděláte, že si to tady odjistíte, odděláte to a můžete to rychle sundat z auta, což jsem chtěl, protože v budoucnu bych určitě si chtěl dát i ten roof rack jako na multivana, abych si to mohl jako přehazovat z jednoho auta na druhý, abych u toho nestrávil celý den. A tady jde vidět vlastně ten celý, ten držák, jakoby, tady nejsou ty zámky, ale takhle se to tam zacvakne. Tak on mi volal tačka, takže jsem to musel přerušit, takže já nevím, kde jsem skončil. Ale říkal jsem, co je dobrý, tak hodně lidí, kteří scháněli do obytňáků a do aut, scháněli jako nádrže, tak Frontrunner má normálně takhle nádrže. A tohle je třeba nádrž, kterou si dáte ze zadní sedačky. A teďko nevím teda, kolik to má, 67 litrů? No 40 litrů, teď nevím, asi 40 litrů to bude. Tak si to můžete dát za zadní sedačky, což mi přijde hodně jako cool. Potom tady jsou vlastně na vodu, všechno je to BPA free, jo, tyhle ty nádrže. A necítíte tam takovou tu plastovinu v tom, jo, v té vodě. Takže to je určitě dobrý za mě. A potom tady mají to do budoucna, bych určitě chtěl, i když nevím, kam bychom s tím teda jezdili úplně, že bychom potřebovali jako 40 litrů jako benzínu, ale možná to třeba někdy nastane.
a hlavně to vypadá teda cool, tak jsou tady dnes ty držáky, oni tomu říkají jerrycans a ty jsou vlastně na benzín, jo, nebo na pohonný hmoty, na naftu prostě. A potom tady jsou, jo, tady byly nějaký další věci, tady je ten James Barrow, ten co se vysouvá nahoru, tohle má vlastně Cubase, akorát on má teda novější ten model. A ten se vysouvá vlastně celý nahoru a má ten hardshell, což je ten tvrdý obal úplně. Potom tady mají další věci, já to tady obejdu celý. Teď jsem se tady ztratil, tady, jo, tady to bylo zajímavé, tady mají třeba, tohle mě zaujalo. To jsem si taky vzal, protože do toho dáme třeba potom peřiny nebo nějaký věci, ono to totiž nepropustí vodu. Jo. A má to tady normálně ten, že odpustíte vzduch a můžete do toho dát ty, který tady nejsou, tady jsou ty wolfpacky, jo, tamhle. Takže to si dáte do toho a ono vám to nepropustí vodu, prach a podobně. Takže to jsou tady jsou různý, jo, prostě takových věcí, jo. Tady je ten wolfpack dvojka, takže to do toho můžete dát a je to v pohodě. Prostě tady je hrozně moc věcí, jo, je tady to, tady, jo, ty barvičky. Tohle se určitě do budoucna taky budu potřebovat, to je prostě k tomu offroadu patří. Na ten bok, to jsme říkali tamhle, jsme to viděli, jak to tam předělávají. A to bylo teda jako opravdu, opravdu slušný. Jinak Frontrunner je známý pro svý zahrádky a ty roofracky, takže tady jsou různé možnosti, jaký máte, to se dá když tak dohledat na internetu. Ale mají různý tadyhle ty. Co my jsme tady řešili, počkej, teď jsem, jo, tadyhle jsem ten novej, vej, tadyhle jsem byl novej, to bylo pro dodávky. A tady mě zaujalo to, že vy si to vlastně můžete otočit, jo, že to můžete mít i jako na druhou stranu, že tohle si to odmontujete, otočíte to a tím tam máte víc místa pod tím. A další věc je ta, že vy s těma příčkama můžete různě hejbat, protože když tam máte na tom obytňáku potom třeba střešní okna, jako je tady, tak abyste ho mohli otevřít, tak si s tím hejbnete a máte to takhle krásně jako možnost jako si to nastavit podle sebe, co tam máte. Jo, jinak tady další věci, různý, tohle co jsem potřeboval. Tohle je otvírák na flašky, jo, na pivečko, takže to jsem musel mít 100%. No, takže to jsou takovýhle věci tady, krásný, no. Prostě mohl bych tady být celou dobu, jako no. Tady mají T5-ku. Ta teda prej nejezdí, proto má takhle černý okna, klasický problém té pětky. Ale jde tady vidět vlastně markýza celá, a ta se vysune, jo, mají tam i ten stan. Tady jsou různý světla, tohle to jako tohle mě bere. A všechny ty světla pro Frontrunner dělá Osram, jo. Což mi teda přišlo taky docela zajímavý a dobrý vědět. A dá se to takhle různě zavřít. Jo, to je prostě paráda, jako jo. Mají tady různý takovýhle žlutý s těma ochrannýma těma, to pak tam nejdou snad mouchy nebo něco, teďko nevím, jako že na to nejde hmyz. V tom jsem ještě nováček teda, ale tady zase další stůl, tamhle potom se koukám ještě dozadu, ale tady mě zaujala takováhle Wall of Fame, jo, to mají udělané. A jsou tady vlastně lidi, kteří dělají s Frontrunnerem, a který prostě tam mají vyzbrojený. A tady tu fotku jsem třeba viděl na Instagramu, jako co si pamatuju. To jsem i lajkoval, takže jo, je tady opravdu plno Friendship, kdo znáte, to jsou Němci, kteří dělají s Frontrunnerem. Signa foto, prostě jako fakt teďko, když na to koukám, tak tady je plno profilů, který jako jsem už viděl na Instagramu, takže Instagramová ta Wall of Fame tady. A to se mi líbí, jako ten showroom je neskutečně, jsem rád, že jsme se měli, protože to vypadá opravdu hezky a přesně s tím dřevem, to černý, to možná si ještě udělám na garáži jako u sebe, jo. S tím dřevem to je prostě paráda, se mi líbí a je to tady opravdu obrovský, ne? Hele, jaký je hodnocení showroomu? Co? Jseš rád, že jsi sem jel? Jakoby 7 z 10, protože to nemají rema. Jo, nemají rema, no. Takže, ale jo, dobrý. Tyhle paráda, ale to je jako za mě.
No, můžeš si to ošahat, vidíš to, víš to, víš, jak je to ale velký. Ale třeba ten držák na sekerku? To jsem neviděl, myslím. Tak on na té fotce vypadá hrozně malý, víš. No. A to je prostě taková hovadina velká. A od 75 euro nebo kolik, tak jsem se vždycky říkal, tyhle, za takový kousek, to je fakt obrovský. Ale to je modulární a ty zahrádky, což je super. No hlavně oni toho mají hranoc na ty zahrádky tady. To se mi líbí jako, a hlavně, že to můžeš vidět, víš, jakože třeba to světlo, vidíš, jak to na tom bude vypadat. To se mi líbí jako. Tamhle i ten teleskopický žebřík a tohle, co jsem viděl tam vepředu. A líbí se mi ten quick release, co dobrý. Na tu... Jo. Že když jdem tady okolo, tak tady jsou ještě takovýhle pojezdy na tu ledničku, třeba do kufru, nevím, kam se to dáte, takže to je... Takhle vám to vyjede ven. A já tam mám ještě tady jeden ten slider. Aha. Mám tam vlastně ještě takovej stolek, jo. K tomu dřevěný. Takže na to můžu dělat jako nějaký jídlo nebo tak. To teď se všichni určitě pobavili, protože já vařit neumím. Ale tak třeba si na tom nakrájím okurku nebo něco. Jo, a ještě další věc. Tohle. To jsem potřeboval nutně. Grill, jo. Protože my jsme měli grill z Lidlu, jo, který už mám asi, nevím, 3 roky, možná díl, co mám teď, no tak to je díl, co mám té trojku. Tak jsme ho koupili, no a ten se celý zvohybal, byl úplně napřed. Takže tady ten krásný grill od Front Runnerů, jsem si tady taky to, je takhle rozdělený ještě na 2 ty. Takže to bude grilling, těším se na to. Akorát neumím moc udělat to maso, no teda. Jo. Ale tak, jinak tady máte ty jo, expander chairs, jo. Jsou ve slavě, no. Protože normálně stojí 90. Jo. Tak vidíš to, tak vy máte normálně... Je tady trošku poškrádla, víš. Aha. Ale to musíš jít sem, protože to nemají jako na netu. Aha. No, takže vidíte to, tak musíte sem a budete mít za 76 euro, což je jako teda dobrá cena. Jo. To je dobrá cena, jako za ty židličky. Můžete tam ten držel na to sekirku, víš co? To nemáš, jsi no, ne, tak. Já nejsem ještě dřevorubec, tyvo, tak to musíš mít naučit, to je stylovka, ne? Jo. No. A takhle protáhneš tu sekirku, že jo? Aha. A tady provrtáš to půrko. A takhle si to drží. Oh, jo, a to máš ze strany takto. To je tamhle vidět. Jo, už to vidím. Tady máš to půrko. No. Násada, odpuště to. Jo, už to vidím, jo. Jo, počkej, tady mají i ty držáčky. Je to ono na tady ty, na ty Trek Maxy. Max Traxy. Max Traxy, no tak já už mám svůj jazyk tady. No to je ono, jo, jasný. Myslím, jo. Ale tak, no tohle to potřebuju. Ty vole, Láďo. Nic dokupíme. Tohle mě taky bere, ale. Tvoje takové slavě tam. Jo. Tohle pěkně. A to mi někdo odepne, mají to zase na toto, že to víš, aby to nikdo neodepne. Ne, to tam nemají to. Podle mě to můžeš třeba nějakým lankem, jako s tím maxim, tady těma dílem. Jo. A tady to vlastně, tady taky dáš lanko, protože tady provrtává ta závitová věc. Aha. Takže si propíš tím lankem na závit. Jo, aby to, jasně. Což každý přištípne. No jasný, ne. A tohle je třeba na co? Tohle se hází pod kolo. Aha. Jsou jako forma klínu, jsou takový klásy. No ty jsi tady takovej to, no, jako tady na to, tady je návrh na to. A highlift jako, já mám highlift. Máš jo, já nemám. Ale mají tady i tu lopatku, no, pěknou takovou. No to prostě to je ono, když sem jedete, tak prostě vidět to na vlastní oči, jo, to je prostě dobrý. Takhle na internetu si člověk řekne přesně s tou velikostí nebo takhle, tady to by mě v životě nenapadlo, že ty Max Traxy, že jsou takhle velký, jako. Varoval bych se Číny. No, jo, to mi Marta říkal, že rovnou nekupujte z Číny jako tadyhle City, protože... No. Nebe a Dudy. A oni mají ještě druhou verzi. Že se dají měnit tadyhle City, jo. Ty hroty na tom. To je taky pěkný. Co můžete tady koupit. A tohle je na co? Fixing, linking. Jo, to, že to zapíchnete do země, aby vám to neujelo. To je taky dobrý. Aha. To je věcí, to je... No? No co, já pochopil tohle? No to tohle je... chápu, ne? A tohle?
Kam to jako dáš, víš co? Jo, to, to je, když je... Spojuješ. No jasný, že to spojíš, to... no. Ne, asi to víme, ne. Ty vole. Ostřílený offroadáci tady. No, tady mají ty. Jo, tady mají ty. No, jakoby labels na to. Na ty wolfpacky. Popisky. No, no, no. No, takže to by bylo asi všechno tady odsaď. Takhle, hele, takhle se vidím úplně u toho. Takhle tam budu. Co se zvědavý na to. Že ho vidím. No, takže jo, ještě se, jo, tady ještě jednu věc vám ukážu, než pojedem. Tady je ta T5ka, takhle. Všimněte si, jak je to vysoko. Že se k tomu muselo použít prodloužení toho. Že to jste jak na kodrapa, já nevím, teda když já to dám na tu T5ku potom. Jak tam polezu, ještě kor s Boďou, jako. To bude mít závratě, Boďa. Takže, no, tohle by bylo teda všechno tady odsaď, za Noveru. A my jedeme ke mně do garáže a začneme si aspoň montovat tu zahrádku, jako no. A nazbrojíme to. Párci, my jsme včera přijeli večer až vlastně za Noveru z Frontrunneru, z toho showroomu. A já jsem si to vyskládal akorát sem do garáže, všechno, co jsme přivezli. Není toho málo. Pomalu, ale jistě si to tam naházíme všechno na to auto. A není toho opravdu málo, jo, takže pozbírali jsme tam toho opravdu hodně. Máme tady ledničku, jak už jsem o tom mluvil. Máme tady vlastně celou zahrádku, tu dlouhou, ten slimline, tu dvojku. A potom tady máme wolfpacky, který už teda jeden z nich mám. Máme tady různý držáky, vlastně tady quick release držáky na stan. Což jsem vám neřekl, tady v tom velkém balíku je stan. A potom tady jsou různé drobnosti, potom tady jsou další drobnosti a to jsou držáky těch wolfpacků na tu zahrádku tamhle. A potom tady je grill přímo od Frontrunneru, je tady deflektor, plno věcí prostě, jo, tyhle držáčky, všechny různý na vodu, jo, ty stretches, to jsou vlastně vázací věci, kterýma tam přiděláte třeba tu tašku na tu zahrádku. A takovýhle věci, jo. Všechno to tady je. Je tady i slider pod tu ledničku, co jsme si ukazovali právě na showroomu, to prostě jsem musel mít. Máme tady i markízu v černém provedení, tu Easy Out Awning. Jsou k tomu i, to jsem si tam přidal. Já jsem původně ani nechtěl k tomu ty zástěny, ale potom jsem si říkal, když jsem si vzpomněl na to, jak nám pršelo v Rakousku, když jsme tam byli právě s Only Topákem, tak nám propršeli celý 3 dny. A já jsem vlastně si k tomu potom přidal i takovýto závětří, abych si to zavřel aspoň z dvou stran a aby nám nepršelo třeba z boku a takhle, když prostě myslím si, že je tady to potřeba, protože potom, když vám bude foukat studený vítr, tak úplně jako se tam nesedí jako pod tím nejlíp. Když prší, bylo jako docela chladno, bylo třeba 5 stupňů, tak úplně to nejlepší ještě, když na vás prší z boku. Máte potom všechno mokrý, takže to jsem si tam dodatečně přidal a začneme pomalu s tím roofrackem jako takovým, protože ten je vlastně ve dvou krabicích rozdělený a my se musíme sestrojit a ještě si tam vlastně potom musím sestrojit takový vysouvací stůl, takže ono to nebude úplně nahned, ale postupně tady za ten víkend bych to chtěl stihnout, aby to tam bylo z té větší části všechno hotový a daný, protože se na to hrozně těším.
Takže párci, zahrádka nasázení záhonů je na místě. Vypadá to naprosto luxusně, jo. Z toho profilu takhle, to auto prostě vypadá úplně jinak a líbí se mi to, jak je to ještě víc hranatý. Já s toho mám neskutečnou radost. Já vám to ukážu takhle i zepředu. Jo, takže takhle, mám tam i ten deflektor, který jsem tam teďko dal. A já si tam v příštím díle budu dávat ještě takové drobnosti, to si ukážu. Tamhle mám vlastně stan, markízu, ještě žebřík dozadu má přijít, jo. Takže to si tam všechno dáme v dalším díle, ať to není úplně dlouhý tohle. A já vám ukážu teda, jak to vypadá. To zpracování toho roof racku je naprosto skvělý. Zasunete to tam a můžete si to stáhnout, jo, že se to neprotáčí, nemusíte mít nic na kontra, jo. A tak, to samý tady dlec dopředu nebo tady do bočních lišt, sundáte tadyhle ten držák a máte to vlastně tam nasouvací. Ten windfiring jsem měl kdysi dávno, kdo si pamatuje tuňácký moje léta, tak jsem to měl vlastně na Passatu, já jsem si to vyráběl. To už je fakt dlouho. A tady to bylo v celý kompletu a tady to má jako daleko větší smysl, protože samozřejmě, když máte zahrádku, oni můžou pískat, hučet a tohle by tomu mělo aspoň trošku pomoct, protože jsou tady ještě takovýhle křidílka, jo, na těch bokách, takže to by mělo rozrážet ten vzduch a tohle by tomu mělo výrazně pomoct, jo, ten windfiring. Já jsem si ho ještě tady vytunil, protože samozřejmě ta střecha je potažená folí, to už jsem taky dělal. A vytunil jsem si to, ještě jsem si sem dal takový malej bobík, což mám tady pod magnety, takže to jsem si tam hodil, aby to rezonovalo nějak brutálně. Aby se to neopíralo o tu střechu, i když tady je tadyhle ta gumová liška. Jo. Takže to je takhle. Já z toho slezu. Vypadá to naprosto luxusně, já jsem z toho opravdu odvařený, jo. Jako to auto, to je prostě paráda, jako takhle. Já vám ještě ukážu jednu vychytávku, kterou jsem prostě věděl, že potřebuji, jako už od začátku. Protože my vždycky, když jsme jezdili kempovat, tak jsem ladil různý stolky a tohle. A Frontrunner to má neskutečně dobře vymyšlený. Vy se můžete dát vlastně dva stolky, tady je takový menší, jo, tady Lenspot, ta se to dá zasunout. A nebo pak máte tadyhle ten větší, takže ten tady je normálně na zámek. Já tam ten zámek teďko nemám, ale vy ho normálně vemete a vysunete ho ven. Já to neudělám jednou rukou, ale takhle tady máte takovýhle stůl, což ušetří brutálně místa, jo, když jedete kempovat, protože máte samozřejmě ranec větší a tohle je prostě naprostá vychytávka. To jsem musel mít a vlastně tady mám ještě ty židličky takhle v tom peku a ty si hodím někam do kufru a mám vyřešený stůl, židle a prostě ušetří to plno místa, že ty vy vlastně můžete to hodit pod ten stan, který tam bude a nemusíte to mít nikde v autě, tím máte prostě větší komfort na cestování a i na nějaké uspořádání těch věcí v tom autě, jo, což tomu se taky budu věnovat v dalším díle. Nebo v dalších dílech. Takže za mě je to auto naprostá paráda, jako samozřejmě je to složený dolů, abych tam došel vůbec. A ten roof rack je naprosto skvělý. Takže já vám nechám samozřejmě všechny linky, co jsem použil a to, tak já vám to nechám dole, koho by to zajímalo. Můžete se kouknout a opravdu, jako já jsem se doma zadejchal. Ale mám z toho neskutečnou radost. A těším se, až tam dáme tadyhle markízu, stan a ještě plno drobností, které tady mám. Takže to si dáme v dalším díle. A já děkuju, že jste mě sledovali. Doufám, že se vám video líbilo. I trošku ukázka toho showroomu, protože mě to naprosto nadchlo a je dobrý si rozhodně ty věci osahat, vidět je v reálu, jak je to zpracovaný. Protože několik věcí jsem si třeba myslel, že budou menší nebo větší a ve finále to bylo jinak. Takže určitě poručuju, kdo bude mít cestu kolem Hanoveru, tak se tam zastavit. Jako koho baví takhle overlanding, vůbec jako kempování a takovéhle věci, tak doporučuju se tam zastavit. A no, to je pro dnešní video všechno, mějte se hezky a vidíme se příště. Čus! Like